Vítejte přátelé u 89. dílu ze série My Time at Porsche. Ahoj Pinky, tak dneska se s náma jdeš přivítat. Přátelé, myslel jsem si, že tady ten díl, alespoň tady ten den hodíme za kamerou. Lepře řečeno ne za kamerou, ale za na streamu. Nicméně, vzhledem k tomu, že jsem měl možnost se k tomu dostat maličko dříve, tak se na to podíváme dnes s tím, že se nejspíš podíváme do toho Endless Dungeonu, pokusíme se dojít trošku dál. Ten den asi uděláme poměrně rychle a podíváme se na další den, co nám přinese a jestli tam bude ten progres, nějaký pokrok příběhový, protože dneska je tady opravdu prázdno. Tedy, lama, kitky, recept, však to znáte. I have a suspicion that Edit was the rogue nut. It's just a feeling, since I have no proof, but he did leave right after the battle, so... Edit? Cože? Django? What? Počkej. Mluvíme o tom samým Editovi, jo? On má podezření, nebo měl podezření, že je to rogue nut. Ne, pořád má, že jo? Protože říkal, že nemá žádný důkaz, ale počkej. Já si to musím úplně plést, ne? Jakože on je takový antisocial addict, no jasně. Nikdy nemluví o své minulosti. Přišel jako refugee, jasně. Zajímavý, jakože... Víme, že Django je docela schopný človíček, takže jako nedivil bych se, kdyby měl, chápeš, jakože... Na to cit, jakože víš co, asi pozná tu výšku a tak dál, to by bylo docela hodně zajímavý. To bych nečekal, ale... Máme tam pro Petru, anebo display tady pro Carol, takže vezmeme určitě display, protože Petra, jakože promiň Petro, ale s Petrou už jsme úplně na nejlepší notě, že jo, teda kromě toho, že ještě nejsme svoji, ale chápeš. A takže určitě display pro Carol. Display je hotov, zanesem ho Carol a ještě skočíme vlastně pro toho QQ a... Why don't you take QQ for some exercise today as well? Sounds easy. I haven't seen Audit in a while. I used to run into him a lot when I was taking my walks through nature. What? Jak jakože Audit se ztratil? Hi! Jako fakt? Ano, on nám i říká, že bychom měli vyzkoušet jablka. Jaj, tady máš. This isn't my... Aha, ne, dobře, tak jo, vlastně on je to ten Papa Bear. Vždycky zapomenu. Vždycky myslím, že on, ale ne, ten Papa Bear má tak rád aroma apple. QQ je vyvenčen. Krásně nám to ukončil vlastně tady, kde můžeme Carol odevzdat. Jasně, no... Hezký. Kde můžeme Carol odevzdat zakázku. Tam to vyjelo zase velice pěkně. A my to musíme teda ještě oznámit, že jo? Pak bychom se měli možná podívat za Aditem, ještě neskočíme nahoru. Not bad. You really have some determination. Kdybys jen věděl, kolik mě to stojí úsilí, jo. Edit byl vždycky tak děsně v pohodě. So Edit never came back. He left a note saying he has something to do and left. Maybe he'll be back someday. And no, he's not the rogue knight. I'd never believe that. Okay, ale evidentně ta myšlenka se teď trošku rozšířila, asi prostě zmizel v tu správnou chvíli, že jo? A asi opravdu má správnou velikost, nebo nevím, ale to je docela vtipný. Dobře, doufejme, že Aditovi se nic nestalo a já fakt si teda neodmítám. Adit je v pohodě, akorát trošku prostě se straní lidí, no. Teď to není nic špatného. A půjdeme teda do toho dungeonu, já to asi nebudu vyloženě ukazovat, já hádám, že tam jako nic extra nového nebude. Ten byl ten náš, že? Jasně. A... Takže se spíš podíváme na nějaké bosáčky a podobně a budeme muset změnit gear, protože jak si můžete všimnout, 10 critical chance, jo, já jel vyloženě na kryty, který nám vlastně tady ten meč dává na 100%, což znamená, že my to vůbec nepotřebujeme, tady můžeme mít mnohem víc hápek a tady můžeme mít prostě nějaký útok, nějakou defense, která nám docela chybí popravdě, takže já se jenom podívám, co tady jako lehce máme. A prstýnek má útok plus 11, tak to changenem. Jako ty brýle chci nechat zároveň, jo, popravdě. Prostě mě se líbí. Ano, tady máme defense, takže si vezmeme attack a defense a hned jsme na tom maličko lépe. Jdeme rovnou do té 13 a hádám tedy u nějakého busička, ahoj.
Tož, to je třetí boss, pokud se nepletu. My bychom si tady asi mohli vzít nějakou tu odměnu na zvětšení odměny třeba u bosse, si říkám, že to by mohlo být dobré. Zkusme, lepší materiály, pak si ještě říkám, jestli to nebude od bosse, že když si to dáme dřív, takže by to bylo všech těch pět kol, nebo něco takového. Pořád si nemusíme zvedat útok a obranu na bosse, vůbec jako. I s vylútěním jsem to stihl, ale říkám si, že jsem se mohl podívat na to, co jsme dostali za odměnu, že jo, já jsem se moc nedíval. Tady půjdeme dolů a předpokládám, že ten buff ztratíme. Takže si ho ještě vyzkouším dát tady. Ne, vždycky je ten buff opravdu a jenom na to jedno konkrétní patro. Co se dá dělat, přátelé, za chvíli u dalšího bose. Další boss je tady, opravdu každý životy už jsou docela bídný, ale nemyslím si, že zatím je potřeba něco si dávat. Ano, pořád ta třetí rana ho zabije, přestože jako ty dvě první, nebo tři první vlastně, se netváří, že by mu měli dát nějaké extrémní damage, jakože jo, klesne mu to a to je tak celé, tak ta poslední rana je prostě absolutně šílená. V normálních dungeonech nám docela pěkně vypadávají healovátka, ale v těchhle ni, tady to musíte opravdu využívat nebo si přinést svoje. Dobrý, já jsem si to měl minule zjistit, že jo, ale teď už bych si teda měl nést svoje, protože chápeš, na co plítvat tyhle pointy, které se v pozdější fázi můžou docela hodit. A nicméně, už začneme využívat i nějaký ten buff, ne tady, do útoku třeba, protože jako proč ne? Ten je na čas, ten by se nám měl započítat bez problémů. A máme třetího bossa, že? Dneška. A mám pocit, že to bude teda poslední, vzhledem k tomu, že je 3/4 na jednu. A přežil poslední ranu, hele. Přežil poslední ranu. Jo, každý ran trvá hodinu a toto je tedy náš poslední dneška. Je hotov a vypadá to, že teda pokaždé, když děláme run, tak ho máme stihnout do minuty. Ve chvíli, kdy ho stihneme do minuty, já bych dal enter, ale nemůžu. 28. patro, ok. Tak máme esko, ve chvíli, kdy ho nestihneme do minuty, tak není esko. A nezáleží, jak jsou silní protivníci a kolik tam je, to mě docela zaráží. Protože některý patra jsou takový, jakože jo, tak zabiješ 3-4 enemáky a otevře se ti, dobře, spíš 6, víš co. A otevře se ti přístup a pak je tam ale prostě zabij třeba 15 enemáků rozházených všude možně, trošku silnějších třeba a podobně a ten čas zůstává stejný, do minuty musíš zabít. Jako proč ne, ve výsledku, když aspoň vím, že je to do minuty, tak vím, co si můžu vylutit a co ne, co můžu stíhat. A máme teda 28. patro, ještě nás čeká docela dost, než jako budeme moc prohlásit ten dungeon za nekonečný. Já si myslím, že na nějaké stovce, ne, to bude maximum. Že dostaneme nějakou velkou odměnu a bude to finish, ne, nebo něco takového. A letadlo, a tohle vypadalo jako prasátecký, no, takže ano, malý. Počkej, a tam je helikoptera, neměl by tam být teď letadlo? Dobrý, každopádně Mali přišla, takže bychom si s ním měli pokecat, ne? Já mám pocit teda, že to je takové zase oznámení a že nám až další den ukážou, co se bude dít. Run QQ Run, skutečně jediný další quest, který tady máme, je Run QQ Run, opět. Máme tu ale nějakou poštu? Ne, to nám nic neřekne. Oh, used old parts, děkuji ti, Merlin, děkuji ti, je to tobě velice hezké. Oh, my dear Lara. Zoak? You never told me who Lara really is. No teď už je to jasný, ne? Je to velký AI. She's the love of my life. I know, but what was she like? We were from the same set of servant AIs. She was the governess type, I was the cook type. We were brought to life in the same batch by our creator AI. I worked with her for 37 years before I was sent up to the space station. Oh, I have not seen her again since then. Oni je rozdělili. Tell you a secret, since you're my friend. Whenever I'm looking at this statue of her, I'm actually trying to shut out reality, and that she's gone. The world I know is also gone. Just decimals in the annals of history. Tady je mi to líto jako odpověď, anebo maybe she's still out there. Hele, jakože, vzhledem k tomu, jak málo AI a vlastně všeho přežilo, tak já prostě úplně tu naději, takový to, já vím, že to se dělá, to je takové to povzbuzení, víš co, ale
Jakože, ne, nebudeme tam dávat plané naděje, přátelé. Don't worry. I'm all right. Axe seems to be pretty down. I should talk with the mayor to see if there's anything we can do. OK, ale to zní dobře, takže máme nějaký questík, ale taky jenom protože jsme pokecali v podstatě, hej. This game. Hi. SS, cože? Two Industrial Cutters. Tak to asi musím, hele. Navíc je to pro Dianga, ale na to, že je to SS, tak je to jenom plus 33, jo. Ale berem, SS, to je docela super. To bude čtvrtá vycházka, Industrial Cutter jsem zadal dělat. Why don't you take QQ for some exercise today as well? Sound easy. Tak, pojď ty lenochu, vstávej. Kdo vy jste? Alliance Soldiers, jo, to jsou ti, co přišli z Mali. To je takovej pech, že se to budem dozvídat nejspíš až zítra, ten příběh. Ne nejspíš, ale určitě, že jo. Ten první den příletu s náma prostě nikdy nikdo nemluví. Dobré, QQ je proběhnut. Ukaž, kde je to letadlo? Je tady, mají tady dvě, ano, nice. Druhý Industrial Cutter se začal dělat, my odevzdáme tady tu blbůstku pro QQ'a a půjdeme si pokecat se starostou, ne? Už je 10, už má otevřenou, už je v pohodě. Not bad. You really have some determination. Děkuji pěkně, jo počkej, ještě mu dáme tu knížku, když už jsme tady. Gale, můj milý starosto, pojďme pokecat. Can that happen to an AI? Never mind that. What can we do to make him feel better? It's not like we can bring back a piece of the past back for him. Can we? You have an idea, Mr. Mayor? Yes. Well, I was thinking. I heard from the research center that all living AIs in the past had their own home station, a place where they rest and link up. I know Mr. Eck already has his own apartment, but maybe if we can make a home station for him, he'll feel better? That sounds like a good plan. I'll go talk with Petra. Jako bylo by to super, převážně kdybychom měli víc AI. So in the end, we only captured two pirates. The captain and the rogue knight all got away. Django told me that if he didn't let that knight go, more of the town would have been damaged. Maybe even lives lost. I believe him. Jako Django vypadal, že s ním nemá problém, ho tam mohl složit, ne? já jsem si nikdy nevšiml, nebo jsem zapomněl, že to jsou tady normálně hodiny, které jako reálně ukazují, kolik je. Sakra, to jde nějak rychle, pojďme. Už máme alespoň důvod mluvit s naším soulmatem, s naší Petrou. Petro, kruci, máme něco po... co ten stroj tam do obličeje normálně? Ahoj, Petro. You want to make a home station for Ack. I guess that's doable. From the images that I've seen, a home station is actually pretty small. Oh. But I don't know what's inside. I've only seen images of the outside. Maybe you can ask Ack. I'm trying to keep this as a surprise. Oh, in that case, maybe Mr. Isaac knows. Isaac? He's probably read more books from the past than the rest of us combined. Okay, a tady ta paní nám nic neřekne. If he doesn't know, you'll have to ask Ack. Ale ono je možný, že ten quest je udělaný tak, aby se třeba spustil, i když tady nebude ta velká AI, že jo? Možný, teoreticky? Nevím. Jak to mají, jestli to je chronologicky, nebo jestli je to prostě jakože na random, kdy se dostaneme s Akem do nějakého bodu relationship. Isaacu, ctěný pane. You want to know what an AI home station had inside, so you can make one for Ak. About time more people are interested in gaining more knowledge. I remember I read something about it in the Founding Principles of Robotics. Founding Principles of Robotics, máš tu knižku ještě. According to that book, the station provided the AI a home to go back to. The AIs were able to install their personal items in there, socialize with other AIs through their networks. So the home station started out empty? That's right. As the AIs became more human-like, they also needed more personal space and privacy. So human society came up with the home stations. Why not just let them live inside the houses? No. Good questions. The society before the Day of Calamity didn't treat the AIs as equals, you know. They were seen as machines, after all.
to be used as man's pleasure. The home stations were man's way of showing the living AIs their place. Now, I'm not sure if I want to build back this home station thing after all. Yeah, I know. Oh, you have a kind heart, young builder. But you can't just presume something based on your point of view. Okay. Maybe talk with Ak. See what he thinks. Asi jo, jako je možný, že mu se to prostě bude líbit, že jo? There goes the surprise. Thanks, Isaac. Always a pleasure. Takovej skleslej. Počkej. Isaacu. The book is the ladder of human... Jasné, a nemůžu ti nic dát, že? Já taky ještě nevím. Možná taky nějaký knížky, hele, ale asi ne o stavení, předpokládám, no. Překvapení i nepřekvapení občas je prostě lepší se zeptat, ať něco nepokazíme, ať nekoupíme tři stejné dárky. Ano, někdy se stalo. My crackers! You want to make a home station for me? That's so very nice of you! Aww. You seem down. So, I wanted to do something for you. But, do you want one? I heard from Isaac that the old society didn't treat living AIs very well, and how they didn't allow you to live in houses. I never thought of it that way. We're machines, after all. We're programmed to serve humans. We didn't have much of a choice. A odpovědi, I don't see you as a machine. Pro mě prostě nejsi stroj. Jako je, ale zároveň je AI, víš jak. Jakože prostě je to umělá inteligence. Takže teď už na výběr máš. Dáme spíš. I know. And it's my choice to say that you're my best human. Oh. I would be honored if my best human made me a home station. Oh. Thanks, Ak. I guess I'll go ask Petra for a diagram. Oh, tak to je krásný. I still have to design my old home station in my head. Here, let me draw it out for you. Počkej. Jestli to bude jako ta omalovánka té Lary, tak to teda bude it docela... It looks really simple. Jo. Simple is the best. Can you install it in my apartment when you're done? Jasně, není problém, hele. Teda já vlastně nevím, kde má apartment, jo, ale dobře. Aspoň se to dozvíme, hádám, či? Home station. Home station. Pláty, copper coil, carbon steel, jasný, pojďme, ne? Jo, titan plate mám možná u sebe stejně jako steel shelly, když jedna z deseti. Vyřešíme, počkej, nevyřešíme. To bylo titan platey, ne? Jo, jasné. Jo, teď už tomu rozumím. Jo, tak to je trošku horší, o tom žádná, hele. Nedali jsme si ale něco dělat z toho titanu? Abych to měl. Titanium bar. Jasné. Dobře. Titanium bar mi nestačí, hele. Jak je ten plate? Krystaly a safír. Aha, krystálky. Jo, safír, hele, nějaký máme. Nevím, jestli ho máme teda jako nějak ve velkém množství. Krystal mám pocit, že jsme víceméně všechny vypotřebovali právě do těch titanových krabiček. Ale mám pocit, že my si nějaký dokážeme natěžit celkem dobře, že jo? Ale safír 41. Máme nějakých 5 nebo 6 krystalů u sebe, ale pokud se nepletu, tak krystaly jsou vlastně na tom ostrovku, že jo? Tam jsme říkali, že když tak skočíme. Takže to pojďme ověřit. Už jeden, nebo spíš na jeden koukám. Jsem bouchl maličko vedle. Ano, krystal 4x. Já mám pocit, že potřebujeme 5, ne? 5 krystalů na jeden plát, tak to nebude, hele, to nebude také dobré. Kde jsou tady další krystálky? No, co na to říct, myslel jsem si, že těch krystalů je tady víc, popravdě. Oni byli ještě v nějakém dungeonu a podobně, akorát to bych teď nedohledal. Takže tohle asi taky budeme dokončovat až další den. Možná dokonce za 2 dny, já nevím, jak rychle se to tady obnovuje, ale skočíme za Civil Corps a pokusíme si jim zadat, ať nám donesou nějaké krystaly, jestli to tam je možné. 6 krystalů pro jeden plát. Jo, ty krystaly jsou tam docela bídný, hele. Nedají se ani sbírat, ok, tak jo, dobře. Na krystaly teda musím říct, že jsem těžce nepřipraven. Možná jsem to tam měl vybíjet trošku častěji, akorát ty krystaly se pak jako tak nějak do nic nepotřebovaly, tak jsem necítil potřebu, no. Víš co, mám pocit, že tady toho furu taky nemám moc, nejsem si jistý, když už jsme tady. Tak si ho tam naklikneme.
Ahoy, Molly! We'll take the captured pirates back to Atara for prosecution. We're still looking for their vice captain, Everglade. If she's still around here, you'll need to be careful. OK, Molly, dobře, dobře. Ale ona nevypadala tak silně jako ty, takže asi v pohodě. nice, tak jsme na ní aspoň narazili. Já stejně předpokládám, že zítra jako se rozjede, doufám nějaký příběh, že si nás starosta pozve a tak dál. Nicméně, co teď, přátelé, co teď? Mám pocit, že ještě ve Wastelandu, že jo, byly nějaké krystaly, ale toho tam, jako nikde toho nebylo moc. Nikde toho nebylo moc a já si vůbec nejsem jistý, jako kde byly. Tady se ani nedá jít, jo, jasně. A pak vlastně máme odevzdat ty dva Industrial Cutry, který jsem teda jako úplně hloupě nechal doma, ne? No a ve výsledku na večer si ještě skočíme jednou do dungeonu a to bude pro dnešek vše. Jsem chtěl říct, že možná byli přímo v nějaké té ruině, ale ne, je tady jeden. Což znamená, že tady nejspíš ještě někde bude další, ale... jako jo, moc dobře vidět nejsou. Nejsou tak pěkné, jak na tom ostrůvku. Hádám, že to tedy necháme tak a prostě budeme čekat na obnovovačku na ostrově. Že to asi nebudem nějak extra hrotit. Diego! Zde! Skvělý, skvělý, skvělý. A co ještě teda? No vlastně už nic, že jo, tady nám akorát svítí apartment, takže náš ak je přímo vlastně tady v tom hotelu, jakoby. Což je super, aspoň víme kde, dobře. Ono to bylo vlastně celkem logický, že jo. A tedy to, co nás čeká teď, je opět ještě jedna cesta do dungeonu, tam toho teda tolik nestihneme, protože je co, 18 hodin? Ale snad se alespoň k nějakému bosáčkovi dostaneme. Ha, je tady, přátelé. Máme co, jo, 9:45, úplně na krásno a první bosáček je zde. Ukáž, zatím je to teda furt ten samý druh, předpokládám, že ho vymění, ano, přežil o něco lépe, ale ne o moc. A zároveň to bylo 30. patro, možná, že se pak trošku změní layout nebo něco, to by mě docela zajímalo, protože jako teď to vlastně v takovém tom jedovém, že jo? A i to prostředí pro bose je vždycky stejné a najednou jsme tady v písku. Já bych řekl, přátelé, že ano. Jasně, ale zatím nevidím jiné monstra teda, ale jo, jsme v jiném layoutu. Už máme jen 400 hápek, nicméně tím, že máme jenom málo hápek, jak se nám navyšuje ten útok, tak je zabijeme trošku rychleji a mám pocit, že jsem tam viděl i 30 tisíc ranů, to je úplně nesmyslný, 29 tisíc. 37 tisíc, tady ten měl asi malou defense, to bylo hodně brutální. A too late, 35. patro tady nestíháme. A příště začneme bosem, na druhou stranu. Všechno zlé k něčemu dobré, že jo, příště začneme rovnou bosem. Podíváme se, co tam bude. Každopádně teď už nám tady zbývá půl hodinka. Jaj, tak to zase takové jako, že si tady pozbíráme nějaké ty jahůdky. Vždycky tři, hele, ale tyhle se obnovují každý den, že jo, takže třeba se i ty krystaly budou obnovovat, alespoň v to doufám. Protože jinak by to bylo hodně zajímavé, jako stihli bychom dojet domů? Jako kdyby měla lama nekonečnou staminu, tak si stihneme ještě lehnout. Nebo možná kdybych nepozbíral ty tři jahody, i když já mám pocit, že to by teda taky bylo tak nějak ofous. Přátelé, vítejte do třetího dnešního dne, ale tenhle si samozřejmě ukážeme Daily Reminder Day of Bright Sun. Počkej, cože? To je dneska? Počkej. Social ne, jo, ne, kalendář, ano, je pátek. Je pátek a blázni mají svátek. Přátelé, dneska budeme rozdávat kytičky, teda doufám. To, že vlastně Petru už máme namaxovanou, má jednu výhodu a to tu, že můžeme růže dávat někomu jinému. Normálně růží se můžeme zbavovat, ale problém je taky zase, potřebujeme si to nechat spíš na svátek, ať to můžeme rozdávat za dvakrát větší hodnotu jako je dneska a moc těch růží ještě nemám. Máme tady nějakou poštu, když se podíváme na mapu, tak nás čeká... Jestli tam uvidím to run QQ run, hele, něco tady je, ale nevím co. Jo ne, to je to Ark Looks Down. Ne, přátelé, tady nic není. Tady je jenom ten event. Ale jinak tady nic není, žádný ten příběh, jak jsem doufal. No, uvidíme, jak to tady bude vypadat. Možná si v tom případě příští díl taky hodíme dvoudenku. A hádám, že v příštím díle uvidíte, přátelé. Já vám pro teď děkuji mnohokrát za pozornost. Děkuji moc všem kofi členům, jejich jména momentálně vidíte na obrazovce. A prozatím mi nezbývá nic jiného, než popřát vám krásný den. A velice brzo zase ahoj.